Tak, už máme tohle. Teď to ještě bude chtít druhý patro a pak to bude ještě muset být celý ze spora. Jako tohle to bude celý rám, takže by to mělo tak nějak sedět na tu velikost potom toho Falcona. Tak, jde. Hledej mi tady ze si píčoviny. Tady máš jeden růžek. Ty jo, jeden růžek. No. Jeden pěkný song do playlistu. Mělý, dvě malý modrý, ty si tady vezmu. To je světlá, vole. To je světlá, jo, takže to bude asi lepší. A že tu kratší. Já. A teďko jednu hladkou dlouhou, to je někde tady. Ty jsi si pal i ten malý pitlíček s těma, jo. Tady někde musí být, jo, dlouhou hladkou mám. Teď 9 těch malých černých. A ještě jednu krátkou šedou mám tady. Takže máme všechno. Už jsou jenom 9 těch černých. Tak, co říká chat? Teď to máš. Když se najebou, tak to dneska neposkládej. Já se rozhodně ty vole nenajebu. Ty pičo Radovan, jaký pícák, Craig Cousin, Radované, za týho. A dej si to na velkou webku, ty pracuješ prostě, ty Radovan pracuje na stavbách, čili on tam zbíhá 100 kilový pytle s cementem. Ty vole, 200 kilový. Co tady je zajímavý, jo? Pro všechny slečny tady trošku lásky, hashtag Radovanovi bicáky. Jaký je Radovanovo nejoblíbenější D&B? Můžeš pak nazdílet ten playlist 300 bitů, tryhard. No ne, hoď ještě jednou odkaz na playlist do chatu. Určitě. Koukej, oni se jde spojit do půlky. Tak, já mám všechno, já to jdu poskládat, tak tam hoď zatím playlist. Máš všechno, máš i tady ty modrý. Mám ty modrý, tady mám. Jo. To si teď sedám na to jak na nočník. Jo. Já budu mít dojebaný záda po tomhle víkendu, úplně neuvěřitelně. Ty jak kdyby sbíral brambory, vole, celý den, kámo. Vybíral pěkně z hlíny. Ty jo, no. A brzo přijde Krejpetův playlist, Megamix. Jo, a tady to musím hodit do chatu, že jo. A teďka nevím, co jsem skopčil. Ty vole, jestli mi tam skopíruješ odkaz na Facebook, ty vidíš. Ty vole, ten mám otevřený a už to tam házím. Cože? Na tvůj osobní Facebook. Odkaz. Ať ti tam všichni zhejtěj. Ne asi, cože ty zmrdě, koho si dovolil? A co druhý kolo? Půjdeš pěkně volit? No samozřejmě, tak druhý kolo je těžko důležitý. Půjdeš pěkně volit Drahoše? No to je jako jiná volba není, no. Není, no. Bohužel není. Ale mám si takový strach, že to nedopadne, že tam zase bude ten lhář. No, jako vzhledem k tomu, jak vypadá ty vole. Ty vole, já jsem myslel, že umře. Když jsem ho viděl teďka v televizi. Jak na něj vyskočila ta ženská. No. Já myslel, že je mrtvej normálně. To kdyby nevzali, tak kdyby ta ochránka nedržela, tak se tam svalí a už prostě ho akorát odvezou na Mára. Tak, dobrý, už máme pořádnou vidlicu. Dvou vrstvou s obou stran. To je tak půlka toho základu Falcona, ty vole. Takže jeden dál. Další krok. Co je, kurva? Ježiši. OK, nevím, kdy jsem skončil u mistra Blakea. Rank 21, dva měsíce v řadě. Zasraný kartman. Budou dva playlisty, nebo ty Krejpetovy songy dáváš do toho jednoho. To je to, co přihazuješ, těch 150. Jo, dobrý. Ernie, díky za 3-6. Děkuju moc, Ernie. Bainscar, 50 korun. Dnes v práci jsem potkal Multiplu. Jo, díky. Ze strany Cartman, další pajdička. Už zase vypnul alerty. Ale to se vyplo samo, Cartmane. Fakt. Baby the Boss. Nový sad, úplně nový. Ale my jsme hejvě radovali, víš, co jsme fakt měli udělat. Nevím. Měli jsme fakt, ty vole, že jeden z nás bude sedět tady.
Protože takhle, ty nevidíš, když to je vpravo a já nevidím, když to je vlevo, že jo? No, není to úplně ono, no. Ty to uvidíš i z druhé strany, to co potřebuješ, jo? Ale to zase budu sedět zády k tomu. Jakože se ti čerpé posmívá? Už 5 minut je rozestřená vlka. Já to nepřečtu, co oni se mi posmívají furt. Proč tam jsou ty blíjící smajlíky? Ale... Už 5 minut je rozostřená webka? Radované, co si myslím? Já nevím, ale když je to teďka zaostřený. Ukáž. Už opraveno? Jo? My to máme moc malý ten náhled na tu webku, že to nevidíme. Takže čere, když bude webka rozostřená, tak se vyblejte do chatu. Nebo hoďte donate, tam si to všimne. Nebo hoďte donate. Nebo hoďte donate. Dobré. Dobře. Ale podle mě by to šlo rychleji, kdyby si šel na tu druhou stranu. Ale to bych pak stínil mikrofonu. No jako, byl by si víc nahlas. Ale jako... Kdo bys... tady dává trigger emoji? Jako můžem to zkusit. Nechci si stěžovat, ale posílal jsem před 10 minutama Raven a já v playlistu nejsou. Warrior Varle píše. Radova nenájdi Warrior Varle. Vydrž kluku. Já stejně se tam k tomu k tobě asi nedostanem, protože teďka za další písničku přijde Krejpe. Jaké to a pak to najdu. Už jsem teďka dostal zmrdáno. Nenápadně, od Vojtěcha. Určitě to najdu. Co to je? Konečně 7. místo v top donátech. Gratulujeme. Cože? Are you sure about that? Ernie má 7. místo, ty koko. Dost dobrý, Ernie. No. Vypněte na té kameře A, U, T, O, F, O, C, U, S, J. Určitě má takovou funkci, když byla tak mastná. D. Bohu, ty jsi moc chytrý na nás tady. Krajlec, ty vole, on je editor. On točí pro replay a stříhá taky. Víme, ty si stavíš prostě svoje. Já si stavím svoje. Já jsem zatím postavil Falcon Trial verzi. Okay. Shit. Hunter. Díky za 55 korun. Příští LEGO bude obří pojízdná multipla. Ne. Benzkár. Stovečka. Jeden pěkný song do playlistu. Jdu na to. Jdu na to. Jo, já. Mišánek. Díky za 300 bitů. Ten playlist, jo, už jsme ho poslali. Už jsem ho poslal do chatu znova. Teda tak nějaký dupla. Mod, ať ho tam kopíruje. Pověř Cartmana. Jo, Cartman je si pověřen, aby prostě tam každých 5 minut byl odkaz na playlist. Ernie, konečně 7. místo, top donate. Ernie, díky za další 3 šestky. Silver, 3 měsíce v řadě. Duffman, kilíčko, vypněte na té kameře autofokus. A jak to máme udělat asi? Čak je to složitý. Já nevím, kde se tam vypíná autofokus. Musí je nastavení ty kamery. Nastavení kamery se to vypne, samoprej. Teďka by to bylo řečeno. Világoš, 1. měsíc v řadě. Do piči! Děkujeme pěkně. A teďka... Ještě pustím tady tu písničku. A pak už tam dám tebe, Krejpete, protože jsem vocas a pustil jsem všechny, jsem to házel sem, no, tak nějak. Já jsem retardovaný! Konečně jsi to přiznal! Já jsem dal všechny 4 blbě. Nice. I think you freaky. Já jsem fakt úplnej debílek.
Já jsem takový kreten, já to dal všechno. Čum, tohle má být na druhou stranu a já dal všechny dovnitř. No, tyko, co ti mám říct, jsi blbeček. A Warrior Warle, 50 korun, taky další odkaz na písničku od The Antwoord. Dobrý, teď jdu najít tu tvoji písničku, jak se jmenoval? Co? Jak jsem zapomněl tu písničku? Jak to mám vědět, ty vole? Víš, mi to říkal, jak se jmenuje? Raven's Eye něco. Raven's Eye, jo. A jak dlouho je to? No, hodně dlouho, více jak 10 minut. Krejpe píše, a je to tady. Čere, sorry, no. Dobrý, ale už jsem to otočil, už je to savenutý. Saved, čere, koukejte, už to je správně, už je to dobře. Už jsou jenom tyhle vyfouklí, tady jste jsou na druhou stranu. Nice. Už od prvního nazdílení playlistu je vytvořen příkaz. Playlist pro všechny a Krejpet už je top 4 donátor. Přeskočil Liftyho H.I.P.E. Čedě. Tak. Jo, takže vykřičník playlist a hodí vám to playlist. OK. Co potřebuji? Jo, takže vykřičník playlist, jo. Vy jste nevěděli. Nevím. Radované? Víš co, vyměníme se na to. Ty na to. Ne. Já budu bavit chat a ty půjdeš poskládat tu videa. Ale ty jsi nudnej. Co jsi to zadal právě? Takže nech dosouhlasí s Radovanem jedničku. Ale já to nemůžu najít teďka. Ty nemůžeš najít ani A, tady to je. Už to mám. Už jsem tě našel. Cartman nehodil další pajíčku. Radovane, ty nenajdeš ani kundu v bordelu, ty vole. Přesně tak. Sereš mě tady. Dobrý, tak už proč tam pustím tolik jedniček v chatu do skurvený kundy? Už tam pustím Krejpeta. Nice. Hlavně videoklip k tomu, kde... Pecka. Tak. Jo, to je dobrý docela. Cantina Band, Metal Cover? Nice. Jo. Slyšel jsi Metal Cover na to, na Feel Good. Cože? Jestli jsi slyšel Metal Cover na Feel Good. Možná. To se mi líbilo, jak se jen, tě ho pustím potom. Ne? Ne, ale pustím, co chci já. Radované, ty tady chlastáš. Mě spolupracuje. Já spolupracuju, už ti jdu pomoct, kluku. Tak jo. Já teď mám všechno, sežeň mi tohle. Je to to samý, co na téhle straně, akorát... Ne, je to úplně to samý. Jenom mi sežeň tohle ještě jedno. Tohle ještě jedno. No konečně jsem se dočkal marmárt mech ještě, že jsem tak trpělivej a grc. Ty čerevy to dneska sází, to je úplně neuvěřitelné. Ono má je zajebkává dneska. To víš, jsou to lidi šikovný. Dobré chlapci, jde to LUL. Je to výborně, ještě jsem nic neposral. Nic. Hele, Radované, když tady padá, tak když tady padají takovýhle šílený částky, já se ti musím na něco zeptat. Ne, nechtej se mě. Dej tam tu webku. Ne. Radované, já se tě musím zeptat. Radované, pojedeš se mnou do Dubaje a natočíme tam vlogy jako Meissner a Dave. Jako mě... kdo? Jako ten flashom, co natáčí s tím bezďákem. Já, kámo, já zase nevím, kde to je. Hele, ten jeden je furt nachcanej a je bezďák, to budeš ty. No. A on ho tahá na exotický místa a dělá tam s ním bordel. Jo, takhle, počkej, jak jsi tam s ním dělá bordel? No jakože prostě on tam chodí nachcanej do hotelu, bálí se tam po schodech, čije tam, blije tam. A v luxusních hotelech. A se zvládnu, no. Jo, takže jedem. Kámo, budeš dělat prikule v Dubaji. Počkej, ale nemůžou mě za to zavřít, že ne? Nemůžou právě, to zahrajeme jako, že jsi v pohodě. Říkaj, tak si tam budeš za mě dělat cvičenou opici, jo? Ne, jenom když budeš box, když budeš nachcanej. Když jsem nachcanej, tak to dělám sám. No právě, tak já ti jenom cvičenu válka vždycky. Ty vole, tak jako... Ale... Podíváš se do Dubaje. Výlet do Dubaje se neodmítá, víš co?
Jo, klidně pojedem. Koko, to se zbude. A pak pojedem kam chci já, ale. Dobře. Do Tokia. Ty vole, tam to je drahý jak prase. Japonsko vole, je strašně tak... drahý. Snad máš peníze, ne? Jako Japonsko, jestli tam chceš ty vole třeba na týden aspoň, tak ty vole to bude tak 60 tisíc na jednu osobu. Tak to jde, ne? Co, jak jako jde ty zmrde? Tady je nějaký, tady jsi nějaký Rothschild, ty vole? Ne, ty ale. Už mi to si skládal. Jo, ne, neseskládal, já nevím, jak se to skládá. Ne, jenom jo, ono to je tady na jo, tak ty mám všechny. Je. Tady to musíš tady na druhou stranu. Ale... Tady je máš. Je mi všechny, co ne? Já se snažím. Dobakin! Jo, já nebych si zahrál Skyrima. Je mi to je. Jo, takhle to je všechno. Mhm, a co? Chci si sedout sem? Ne, aby. Vidí to možná tady, no to lidi vidí. Co stavíš ty? Jo, sorry, sorry. No i ten finální, ten možná. Pardon. Jen se si taky malinko grcnu. Ty dobytku, vole. Tak co tady ještě je v tom playlistu, co jsem vám tady poslal, Krypete? Ty kráso, kačeří příběhy. Já jsem teďka na to koukal, oni teďka to zase vysílají. Mm-hmm. A nevím na čem, na nějakým programu to vysílají. Tak jsem si koukal hnedka na dvě pohádky za sebou. Byla to pecka. Jo. Jo, líbilo se mi to. Kolik je ještě půjde jiná stream? Furt přes 6 tisíc čerety, vole. Slušný. Byly dobrý songy zatím. Hra o trůny. Se Skyrimem, ty vole, to bylo nějaký zajímavý. Eluvejte. To znám, ale já jsem o toho slyšel... To je slyšel, no, to je jedno, jak se to čte. Jsem slyšel asi jednu písničku nebo dvě, se mi to nelíbilo. Že se mi to moc nelíbilo. Jak jsi slyšel, já ti jenom dal prostor se opravit. Ok, dobře, čo je, ještě půl máme jenom tuhle vidlici, ale už je fik z obou částí. Takže jako, kolik toho tady ještě je? Jo, píče, hrdované. Hele, Krypete, to je jako písničky, které mají hrát v tom pořadí, v jakém jsou, nebo si můžu vybírat? Ne, ty pak zapomeneš, co hrálo, ty idiot. Nezapomenu, víš, jako mám skvělou paměť. Úplně na píču, vole, totálně na hovno. Ok, jdu ti zase pomoct najít tady tlačítka. Já už to skoro mám. Tlačítka, ty píču. Máš, jo? Ne. Máš tady ty? Nemáš, veď? Třebuju takovou divnou páčku. Třebuju tuhle tu divnou páčku. A ta bude možná tam u tebe, si myslím. No, já nevidím. Červenou mrtvu. A já bych dostal něco do sobě, jako propadl něco? Ne, zvukem, jenom jsem po tobě jednou zbíral. Ale nevidím to tady, vůbec to tady nevidím. A je to důležitý? No jako, no musí to tam být, tyvo. Třeba to je takový ten dílek, který drží jenom na jednu, tam drží, tady to si schoval. Třeba to je jeden z těch dílků, který prostě už na nic jinýho na ně nepřidělává. No to jo, ale stejně to tam chci. A tam jsem měl mohnit u sebe, takovouhle, jakoby, no já si jaký říkám, kdyby to tady mohlo být, ale nevím. Ale fakt to nevidím tady. To nevadí, když to tam dáme potom, až to najdem. Hovno! A už to mám. Jo. A to si chci dát na svojí loď. Ty vole, počka, tyhle ty cvočky mají dům. Tady mám být takhle cvočky. Já tady máš celnici. Počkej, já teďka to musím dát přesně, jak to bude důvěr. No. Tady. Dobrý. A teď. Tohle. Je.
tohle. OK, nice. Sedí tady všechno, tady je ta trubka, tady je ty cvočky, je tam všechno. A teďka potřebuji tu samý znovu. Na, a ty modrý máš u sebe. A potřebuji kličku, kámo. Ne kličku, volant máš tady. Volant tady mám, to bude nějaká. Ty možná... říkáš volant to klička, jo. Drž hubu, vole, já neřídím multi. To je volant, ne, to je klička. Drž píču, vole. Ty říká volantu klička. Drž píču. To je tak vtipný, vole. Je, no. Poser si z toho. Tím se zatáčíš, jo, takovou tou kličkou. A to je nějaký cover. Radovaného dočetu Krejbetu z playlist, ať můžem udělat příkaz. Jo taky, tyvo. Cartmane, my tě tady nemí, tak to je úplně beznadějný. Díky moc. Jestli dirty, hlavně video poklip k tomu. A nevím, jestli mám pustit video, protože... Jako teoreticky by to šlo. Krype. Kráso. Krype poslal líť, jo. Konečně wow. Jsem se dočkal. Ještě, že jsem trpěl, jo. Ještě, že tak. Jsem to tam trošku popletl. Ale je čas ukázat progres, jo. Tak ukaž tady. Ne, počkej, já musím jako manuál. Už jsme na stránce 34. Dej tam webku. Já to dočtu jenom, jo? Můžu? Mr. Heisenberg, 666 korun. Dobře chlapci, je to? Nebo dobré chlapci, dobrej, do prdele, já to nevidím. Jde to krásně, díky. To je Vans. Do prdele, další písnička. Od Papa Roach, výborný výběr. Cartman, jo, už jsem to tam dát do chatu, díky moc. Kelterstein, 7 měsíc v řadě. Kdyby nevskočí předplatit, tabulka předplatit zdarma, důl. Přeji příjemný večer. Ty spíčo. Stejnu, kilíčko, s písničkou. I'll stick to your guns. A to je pěkná, to se mi líbí. Já to tam pak možná... Radovan, nemusím ukázat problém. Jo, a Aleš je 2 měsíce v řadě. Sup tady, co tam dá? Co chceš? Webku? Webku, jo. Takže čere, zatím jsme postavili tuhle tu část manuálu. Tohle mám zatím zbývat. Hele, jsme na stránce 35. Teď jdeme na stránku 35 z... 450. No? Ne, zase tak dí. Jak dlouho už streamujeme? Ještě ani ne 2 hodiny, pohoda, vole. Cože, tak dlouho. No. Tak, hele, jsme to moc nepostavili. Tohle to máme celý, tuhle vidlici. A teďko se jde na úplně novou část, velkou. A to je tahle. Tahle gigantická čupka nahoře. To bude nějaký prostřední propojovač. Všeho. Prostřední propojovač všeho. Jo. To je můj odborný název. Tak, ok, tady to už je hotový, jo? Já to mám. 2 černý potřebuju. 2 černý? Dej mi 2 černý. Tady ty? Ne. Tyhle ty cvočky já už je mám. Na jednu tuhle dlouhou modrou a tu mám u sebe. Ok, pak tady ty čtverečky. Jeden na 6. Jeden bude stačit, nejdu tak. Máš. Máme to dobře. Tady černou asi, hádám. A 2 cvočky a vlastně jednu modrou. Modrou tady mám. A tady jsou 2 cvočky. 2 cvočky, výborně. Takhle. Takhle. Dvě rušky. Okay, jo.
sedí. Jo, mělo by. Mělo by. Dva růžky. Are you sure about that? Nejsem si jistý, ale snad jo, no. Máš tam mezi něma dvě ty? Jo, jedna, druhá. Jo. Mělo by to být. Tak. Easy peasy. Easy peasy zvládáme jednoduše. Čtyři tyhle píčoviny, čtyři čtyřkový, ne šestkový. Čtyřkový, jo. Šestkový, co? On teda pokud mě zrak nešálí. Nešálí. Jo, tady. Ok, můžu další. Tak. Zase čtyři tady. No, ale to je zatím easy. Mě je spoj zatím. Mělo být takové spojení. Jo, dvě vždycky dohromady. Jo. Jdu na hovno, co? No. Jde to, když jsem to dělal. Je na bloku. Jo. Tady je druhá. Jedna, dva, tři. Tak. Ty máš černou. Třebuju tohle. Jo, sorry. Mám kléč, mám modrou a ještě jeden slučí. Jo, a tady to je zase tmavě šedá. Ty vole, to bude tmavě šedá, ne černá. Jsi barvoslepej. Nic jsem ti říkal, že to bude tmavě šedá. Tak proč mi prodáváš černou? Protože ji kupuješ. Ty vole, to teď si to řekl jak z Wall Street úplně. Úplně tak, kamaráde, kde je poptávka? Ty jsou dvě nebo jedna, jo, teď dva. Černá, už je fakt černá. Jako bota. Tuhle tu dvě a jednu modrou zase. No. Tak co bude s těmi panáky, Radovane? Aj. Už se Radovane, to... ne, nenech se nabejtit. Já se nenechám. Nenech se nabejtit od těch mladých delikventů. Já se nenechám. Já jim ukážu začet toho loket. Já to vypiju celý. Co? To se nedělo, ty. Jo, ale ty znova. Zase jo, ale fakt já na to nemakám. To úplně, zase máš nějakou chybu v tom, Vojtěchu. Nemám, ty na to šaháš. Já na to šahám, to je jasný, ale je v tom nějaká chyba. Ne, ty tam vždycky napíšeš nějakou píčovinu. No, napíšu tam píčovina a vypnou se alerty. Hmm? Já je nevidím, tady píši díš. Are you sure about tam někde, tam by mohli být tady u tebe. Já jsem mi tam dal předku. Dvě, už jich nic nemáme. Je dobře. A teďka hraje hra o trůny. Sleduješ hru o trůny? Teď to není nová série. A sledoval jsi hru o trůny? Ne. Ne, jo. Are you sure about that? Koukal jsem, hltal každý nový díl. Každý nový díl jsem hltal. Já jsem se přestal dělat od té doby, co umřel Jon Snow. Tvoje, já teďka něco vyzradím. On neumřel. Fakt? No fakt. Mi. To už se nechci dívat. Tak ty se na to kvůli tomu přestaneš dívat. Tak ty vole, tak buď ho musí zabít, je to velký drama, anebo prostě... Oni ho zabili a bylo to velký drama. No jo, ale pak to byl velký oživí, návrat. Když to, ne, když to právě oživí, tak to je velký hovno, krát. To je prostě špatný comeback. Ne, já si prdel, viděl jsem už to hlusem. Krása, ten drak je tam mocnej. Jo, rozjebej jim zeď pěkně, no. Trošku OP. Trošku nehasi. To je úplně ličký. Fiedlej ještě k tomu. Fiedlej. Ježiši, já nevím kam to mám zpátky, ne, ale škodku. Na ty krajní vždycky. Jo, jo. Do Vakin. Tak. Čere, o čem se chcete bavit, vy mladý delikventi? Povězte mi, o čím si chcete bavit, ukažte. Jsem s váma dlouho nemluvil, musí tady být nějaký kontakt mezi chatem a streamerem. Tak. To musí, jo. Byl s novou sérii na Black Hole. Na Cersei. Hudba málo na hlas? Pohoda. Právě jste nasrali 500 lidí. Teda 5000. Skoro 6. Čím?
Na kolik tohle sranda LEGO vyjde? Tohle je 20 000. Co to skládáme? LEGO největší, co je. Jak se dělají děti? No. Baví vás to vůbec? Mě rozhodně jo. Je Radovan Panic. Ty vole, teď jsem vám vyprávěl, jak... nic jsem neříkal. Radovan, jak se dělají děti? Děti se dělají tak, že přiletí čáp anebo vrána. No. A snesou tě dítě. Turmoil na expert mod. Jak mi to aspoň říkali. Turmoil na expert mod, popčám. Včera dávám spoiler jenom pro lidi, co sledují tenhle stream. Možná natočím Turmoil na expert mod. Tak. Tak. Hotová, vyřízeno. To mě bolí ruka. Nožiček. OK. Musím tak něco přičíst. Nevím, co skončilo. Hele, Radovane, já se nejdu víc, co? Běž. Jdi do těch stavit. Dobře, já zatím postavím jednoho panáčka. Já myslím, jako stavět LEGO, ty. Jo, takhle. Hele, tohle všechno mám. Teďko tohle musíš udělat. No dobře. Tohle vpravo. Nebudeš na mě křičet zase. No tak poskládej v součástky, já se s tím vrátím do té doby. Kaká, tak jde na to. Počkej, já si ten tablet na hajzlu. Čere, budu vás číst na hajzlu, takže to žádný prasáky. To je rozdej zvr, takže si panáka nenalej. Já si normálně jdu číst. Chat na hajzlu. To tam ale stvrdneš dlouho. Já se jdu vysrat a jdu si u toho čít chat. To je 21. století, je super. Jo. Dude, já teďka potřebuju tenhle ten dílek, akorát o dvě kratší. Jo, už vidím jednu část. A ještě druhou, ty kráso, před chvilkou jsem je nemohl najít tady ty parkanty, já teď už je vidím. OK, jednu černou. Dvě hnědý. A toto tyčů. Thanks for watching. If you enjoyed this video, don't forget to share with a friend and subscribe. I'm Jonathan Young, and I have to buy groceries too. Proč tady mají dva takovýhle malý zmrdy a máš je dát dohromady? Proč to udělají prostě jeden velký? Pak tady mám i tolik dílků, když tam některé dílky by mohly vyrobit úplně mnohem líp. Mostly a joke, but there is some truth to it because I seriously can't make it through the main quest without the game crashing. So I seriously will be going back to Skyrim, which I seriously have played over 1,000 hours of. So while I'm doing that, if you guys could maybe patch out some of the bugs, that would be great. I'm Jonathan Young, and I'll see you next time. Tady je. Om. Are you sure about that? Zdraje. A já fakt, ale nepřečtu to takhle, já fakt z té dálky to luštím úplně šíleně. Potřebuji brýle. Protože nevidím. Ha. Jo, a tohle přijde spojit s tímhle. Tak je na to nějak obrácení. Co to čtu? Já nevím, co čteš. Kámo. Já jsem na hajzlu a najednou čtu, ten až přijde, tak tě zabije. Proč? Radovane, to nemá být autíčko. Co jsi udělal? Nic, ty vole, já se to tady snažím postavit. Krásně jsem všem řekl, jak to funguje. Běž od toho. To tady stavím líp než ty. Počkej, vy jste mě bait. Proč tady jsou ty G-baity emoty? Ty vole, ty taky věříš každý tyhle. Vy jste mě baitnuli. Každému plku. Ty vole, já si ani neskyk. Kámo, já si ani neumyl ruce. Fuj. Jenom kvůli tomu, že ukáž mi tu ruku.
No jo, ty vole, ty jsi fakt prase, ještě jsi si ji pochcal. Tak já tak umím. To mám jít tam? Ne, by si ji umyl. No. Vyhrát s Kirim chalpci mám tam jen 1200 hodin, musím metrik. Běž na chvíli k chatu a budeš si obsluhovat delejty. Dobře. Já budu chvilku stavět. Ani toho panáka jsem si nenalil, to kurva. Tak. Nenalil, no. Hele, já už mám baterku v hajzlu, musím si dát tablet na A, nabíječku. Má jednou. Teďka, když si sedáš v druhý židli. No. To je taková díra. Už tu mám. Tak, ukážu to. Kurva. What's up, youngsters? Thank you so much for watching. If you enjoyed this cover mashup, you know the drill. Be sure to like, comment, subscribe. Dobrý. Jasný, nech to dám, to je po nejlepší podseda. Tak starý, vedle, ale nerozbíj, to není můj. Oh! Tak, čere, jak jste se měli? Ukaž mi to, co se tady teďko hraje. Radovane, tyhle ty songy všechny ty jsi přidal, ty co tady jsou? Ne, ty co tam jsou nakliklí, jsem nepřidal ani jeden. Okej, okay, tohle je Creepetu v playlist. Jo, ten je. Jo, dobře. Tyhle ty jsi teda vůbec nepřidal. Ne. Ukaž. Ty se na ně jsem jenom nakliknu. Dobrý, jako. People equals shit za poslední, dobře, jaká je tam přidám. Nice. Vidíte, jak mi to jde? Tvoje, teď si fakt blbě čumí, no, na tu dálku. Že jo, já to nepřečtu prostě. Já jo. Ale to je kvůli tomu, že já jsem prostě, vole, já jsem jestřáb, kámo. Little Big, kámo, proč je tady ty, vole, Kim Jong-un s bombou v tady tom songu? No, nesmíš pouštět, jakoby, blbosti. Jak to, že ne? Kim Jong-una s bombou. My tady máme připravenou scénu, že můžeme klidně pustit nějaký klip vtipný nebo něco takovýho. Nějaký maze. No ne, soustřeď se, vole. Já se soustředuju, ty mi říkáš, tamhle můžeme něco spustit, tak já dám oči na monitor a tady mi z ruky začne padat Lego. No. Vidíš, jak jsem soustředěný. Jo, tady jsou Cranberries. Takže v normálním playlistu máme 22 songů teďko. Jo, já jsem ale přeskočil. Jo, je mi to jasný. A tady v Creepitovi máme... 150. Jdeme na 9 a jejich 150 jenom. OK, dobrý, tak jo. Já pustím další song a budu číst, co přišlo. Přešti si. Tak. Tady máme pěknýho, chlapci. Začnu 20 minut zpátky. Cartmane, děkuju moc za 50. Prejvis pro všechny, Creepet už je top 4 donátor, přeskočil i Liftyho Lukáše, ty krávo. Neskutečný. AC Dirty, děkuju za 50, hlavně videoklip k tomu. Ale jo, to je ten Kim Jong-un, to jsme četli. Pane Heisenberg, děkuju moc za ty 3-6, vážím si toho, děkuju. Tessa Vance, díky za 50, to jsme tady jaký měli, ok, takže tyhle songy jsme měli. Aleši, díky za 2. měsíc, Knedl Ledl, díky za 4. Michale, díky za 100. Tak co bude s těmi panáky, Radovane? Neboj se, přijde na ně řada. Tady byly znovu ty alerty. Terry Fox, díky za 50. To jsme tam měli, nebo ne? Prodigy Roadblocks, to myslím, že tam právě nebylo už. Nice. Něco na odpočinutí. Takže Prodigy Roadblocks mix, to tam dál, ne? Jo, ta kamera je tak ostrá, že já tak nevidím, jak je ta kamera ostrá. Co tam meleš, vole? Jakože když se dívám svýma očima. Díky, Terry Fox. Majko666, díky za to, kolik je kurva. 10 Eček, ok. Je to tam. Jo, to jako přijde. Soudruh Veverka, díky za 50. Ad Andrin94, díky moc za novýho saba. Mordra Sile, díky za 9. Sklad mrtvejch negrů, díky za 100 korun. Cože? Jdu hrát k Skyrim, chlapci moji. Mám tam 12 hodin, musím mít víc. To je nice. Terry Fox, díky za dalších 50. Cartmane, kolik myslíš, že máš na... Radovane, kolik myslíš, že máš na Skyrimu? Já. No. Málo. Tak... Stovku. Jenom jo. To víc. Creepete, díky za dalších 100. Tady za další stopku něco na odpočinutí. To asi budu mít víc na Skyrimu. Moment, Creepet poslal něco na odpočinutí. Star Wars Lego, jak to mělo skončit? Nice. Ukáž?
force wills it. Hey, stop right there! What did you expect? No, no, Donnie jen je OP. Jedi. I am one with the Force, but I am no Jedi. Prepare to fire on my command. Are you sure about that? If I were... Cože? I think we're done. Peace out. Tak to ne. Prepare to fire on my command. Are you sure about that? Co ti zajebkalo, bráško? Tak. Pokračujeme v krypetovému playlistu, OK? Každopádně, co tady máme hezký očere. Krypete, díky za další stovečku, to jsme teďko přehráli. Majku, díky za 50, přidám to tam. Mišánku, díky za 500 bitů, přidám to tam. Jsi to asi udělal špatně. Zdravím z Curychu. Terrifol, díky za 50, přidáme taky. Ty jsi to udělal špatně. Bombermane, díky za 50 a Zulu Master, 5. měsíc. Díky moc, pane. Ty jsi to udělal špatně? Co jsem udělal špatně? Barvy si poplet. Tak? Jo, a já jsem je teďka taky poplet, teda. Jak to? Kuky, ty máš tady ty vnitřek, máš šedej. Tady ho máš černý, správně, ale tady ho máš šedivý. Otoč to. Černý, šedý. A jo, ty vole. Takže jsem to udělal špatně jenom já, jo? Jo. To prdele. Proč ty barvy jsou takhle všechny stejný? Nejsou, jenom si barvo slepej prostě, no. Ale ty šedí, ale mě ty díry aspoň vycházely. Debil, ty vole. To je strašný tohle, kurva. Ale čemu ty díry mě vycházely? Radovane, nechal jsem tě u toho 3 minuty. No vycházejí ti všechny.
tak nebudou vycházet, protože ty díla je další. No. Ne, něco vycházet, na příjemné vzpomínky a skládání kapa a grla. Hruzy barvy nevidím v tom. Hele, já přidám songy a půjdu k tomu. Ty songy, ty jsem akorát nasraný. Tak, Mike, Bring Me The Horizon. Tak, Mišánek. Který pouští dalších 50. New Bad Nation. Bomberman. Už mi to vydávačku, prosím tě. Je tady někde? Je přímo pod tvojí pravou rukou. Tenacious D, ty vole. Zulu Master, díky za ten třetí. Psychedelický Sero, díky za 50. Něco na příjemné vzpomínky a skládání, kapa. Black Hole sám, do píči. A tak soundtrack má dobrý Black Hole, o tom žádný. Tak, ok, měl by být všechno přidaný. Co jsi tu udělal špatně? Dal jsem špatný barvy. Aha. Opět. No, no, tak to předělej, já jdu k tomu. Já se snažím. A tady to mi nejde vyndat. Co nejde? A už to mám asi. Hrůza s tebou. Šílený prostě. Ty vole, ale podívej se, kolik nám to ještě zbývá. To je jenom první pitlík, ty vole. To není první pitlík, to je jednička. No, a těch pitlíků, těch čísel je 17. Slušný. A my tady jsme 2 hodiny a nemáme ještě ani ten první radovan. Vidíš to, ale jo, tady je prostě najednou šedivá. No, no, hele, prostě já jsem ti říkal, jak to nechlastáš. Ale to není tím. Máte po takový době? Hele, ono, to je Lego prostě, to vždycky vypadá, že to je strašně jednoduchý. Jste za Lego přesně největší, co je. Ty vole, jestli bude jeden pitlík, jeden stream, tak tě jenom hned vypš. Se mnou možná i dva. Radovan na starý kolena už nevidí. Ty vole. Ty krásno, tak nějak to bude. Tak co, už se v tom orientuješ? Jo, už se v tom orientuju, ale... No. Ale... Co mě se tady hádí tam? Ne, snad ne, asi ne. Podáš mi šit, ne, dobrý, tak podáš mi nic. Tak, co říkáš včere? Potom je něco ký. Ale co věc do smrti, ta je větší? Ne! Máte v plánu skládat tadyhle, dokud tady bude hotový? Necháme to rozdělený. Vole. Radovan, když je barva sepe, já řídím multitu. To je poprvé, co tvůj Twitch označil, teda co tvůj stream Twitch označil jako creative. To označuju já sám. To označuješ ty sám, jo? Má to na píču kontrolu, jo? Ne, už to mám správně. Ježiši, vy jste fakt ubrečený. Ale pak zkontroluj. To jo, to radši udělej. Jak hraje Lucie Tlustej? Jo, mám nějaký kill. Jsi neviděl mě. Ty máš ty vole ten bicáček. Jo, jako... Je tam. Je. Je, teď jsem to vícnul já. To už je to správně. Je hudba moc na hlas. Momentí. Se dá vyřešit. Mám nutím kouzelné hůlky. Tak, protože tam řve Eluvět, no. Slepovan. Levná pracovní síla. Radované, udělej 10 kliků na zemi XD. Vole, fakt zase cvičení. Za 5 kilo. Vole, já nebudu cvičit. Není to moc na hlas? Če, vy jste takový kundy, vole. Tak je, není. Ne, to vždycky jeden, fakt, jeden vždycky idiot napíše. Jak těhotný. Jeden vždycky napíše, že to je moc na hlas. A ty si toho jak největší blbeček chytíš, vy. Vole, Radovan, já tě praštím. Deset kliků hornou bolost. No, snad jsem to udělal už dobře, no. Deset kliků na stropě.
Snad jsem nic nepřeskočil. Jo? Snad, ne, ještě si tady to udělám a... Ok, udělej si to. A teď mi teď... No. Zaspojem. Tady dám ještě tuhle tu, kdo to nevidíte, sorry. To by technicky za to byly přítahy, kdybys dělal kliky na stropě. Tak. A tady je to tak. Kolego je moc černý, come on bro. Co to má ve finále bejt? Má to bejt popelářský růst České republiky. Futuristický, ale futuristický. Ale asi jsem to zvládnul. Pak? No jasně. Taky můžu jít? Jo, ale zkontroluji si ještě stránku zpátky. Okej, okay. Mám tady máš ček. To asi musím číst, jo. Nemusíš. Ale můžeš. Málo místa. Počkej, já si tě otřu o prdel. Jo, ty udělej. Jsi rád. Tak. Proč je to zůru náma? Co? Proč je to zůru náma? To jenom natočíš ten tablet. Tak mi to ukáž, ty kundi báde. Tohle je dobře. Tohle je dobře. Za jaký donej, kdy jsi sem dal masku, buška? To je na tebe to případ. Ne, on tam není buška, to jsem dodal já. On neví, že buška, to jsem dodal já. Aha. Ok, teď si mám číst tady chat, mám si povídat. Mám tam klávesnici? Ne, nemusíš jim psát. Navíc tam jsi přihlášený, vole. Protože já jsem si chtěl tady psát s nima. Tak jo, jdeme na další krok, asi to máš. To Lego je dražší než ten tvůj vůz. to možná už bude, no. Yeah. Tak, co potřebujem? Jo, čtyřikrát, jo. To si děláš prděl. Jsou 16 černý. Chris, proč máš masku? To je kondom, jako to. Jo, to je kondom. To je kvůli penetraci. To je kvůli dětem. Prr, prr, prr. Tak. Mě to nebaví číst, ono to skáče tak rychle, že to večer nestihnu. Tak to ještě. Já bych z toho mohl dostat ten, taky epileptický záchvat. No jasně, z rychlýho chatu, ty vole. No, to bych bylo. Ježišmarja, ty jsi ty nejubrečenější kokotko, ty vole. Tak mi můžeš jí pomoct. Jo, pomůžu ti. Já teďka ti pomůžu, ať tady rychleš. Ale já to tady položím dozadu za tebe, tak to nerošlápne ty. Jasný. Baterie je slabá, proč to píšeš, že baterie je slabá? Protože se vybíjí rychlejší než ty. Že jde tak rychle, že se baterka vybíjí. Jasný. Vole, kam to vám strčí? Ne, mám je tam nějaký špatný kontakt. Aha. Tady, kdy to robí, ale jsem s tím hýbat. Tak. Haha, jsem tu. Panoši. A připraven. Ne, dobrý. Já už jsem si myslel, že jsi mi rozbil tady můj výtvor. Já jsem si z ní musel jenom vzít něco. A jo, ty jsi mi ukradl kabinu. No protože a kde teďka mám sedět, R2D2? Nepotřebuje tak velkou. Ale když tam má svýho kamaráda Luka. Svýho pána. Ne, tak kamarád. To aha, takže ty si slovo pána kamaráda docela pleteš, viď? No asi to, já si to čas říkám. Ty vole, ježišmarja, teď mu říká, vole, si CNC 3PO, on vždycky říká Master Luke. Ty vole, Arthur, OK, co chceš? Kde seš? Teďko půl na tu stránku vpravo. Jo, takže černou. Cože, vole, co jsem to slyšel? Za černou. Slovačka. Černou jsi slyšel. Dobře. Guzera.
A dvě támhle ty šedivý. To jsou čtyřky. Fakt? Pust tohle a nahoď i video. Hned to bude. Hned to bude, pane. Ne, asi radované, běž, pobav nás. Kde tam pouštím video. Entertain us. Tady máš v hlavě na levý stránce, co potřebuješ, jo? Yes. Díky. Co no, taky potřebuješ. Ještě dvě tady listy. A ještě dvě tady listy. To už mám. Už máš? Jo, tady jsou. Ne, to byl si potřeboval tamhle nahoře ještě. Už mám tady. Jo, tady jo, dobře. Don't you worry, fam. Takže můžeme jít na to. Vole. Takže čere, máme tohle. Fakt dlouhý. Tady lev tu dvojkovou. A teď jdeme stavět ty vole něco, co to asi propojí, nebo já nevím. Bako, máš tam ještě, dobrý. Ty vole, to se nám sem brzo nevejde. To bude funy ještě. To vlastně stavíš to samý asi. Jo, tady se furt staví to samý, protože to potřebuješ několikrát, aby to uzavřelo třeba i ten, no. Okej, okay, mám. A teď až na vršek to co si dělá. To ještě dívá asi okay, tady. Okej, to tady. To ještě dívá? Jo, to ještě dívá, radované, vidíš správně. Neskutečný. Neskutečný, ale a dvě malý máš u sebe. Píčus. Tak, a jdeme. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Koho? Ježišmarja, teď si říkám, ty vole, slyšel jsem nějaký donate nebo něco. A ty si zase rešníš. Jsi takový... Ale cítíš ho, víš? Jsi takový debílek, vole. Takový trapný bejty, vole. To nejsou bejty, to je humaní otázka. Dobrý, na další stránce to je zase šedivá. Smrdě zasranej, vole. To ještě divá? Jo, dávaj. A kolik to stojí ti? Jednu. A tam mám bežky. Kámo, proč já jsem ti sem vůbec vzal, ty vole? Aby si... Ty tady chlastáš. Aby si stavíš to blbě, jsi barvoslepej. Neumíš přidat songy do playlistu a ještě mi tady zasíráš ty vole místo. No vidíš to, to jsou samý výhody. No to jsou teda fakt neskutečný výhody ty vole. Jsou výhody, až mě zrak přechází. No já myslím, že ti slzej oči, no. Jako taky to cítím, no. To slyší jenom jedno. Jo. A nevím kam přijde. To je fakt nebo. Tady je. Co, ale ty žijí tam mám. Proč jsi ji už dával tady? Tady jsem ji už tady dal. Jo, ale tam nechtí znovu. A tady není, to si chtějí vidět. A tady chtějí znovu. Tady musí být někde jinde. Koukni se na spodní obrázek. Jo, ona musí být tady nahoře, ještě. Jako naproti. Nice! Ok, na to, vole. Podáda. Jak thick to je. Teď ještě to samý na týhle svý druhé straně. A je hotovo. No, ten prostě je to. Jo, to samý. To samé. Co pak bolí ty záda? Jo. To bolí ruka. Tak, dávaj širou. Máš dvě u sebe dvě malý. Tak ty jim měří. No, teďka tady najdete tě malý. Ty veš, ty plošinky mám. Ty malý budou tady. Jo, máš tady, co tady dále.
Teď to potřebuji ještě jednou. No. Máš ty malý? Jo. Boom. Easy clap. Ty vole, už skoro moje první pikel hotový. Že jo, už tady mizí na stole. A... Takže to dávám, vole. Jsi tak slepé. Tady to potřeš jako jedno. Tak hele, debílku. Debilní. Hlupej. Hlupej. Dáme. Dobre, jsi nějak hodně. Jo, já jsem si rozjel, takže se rozjel. Co to zase nám dáváš ten panák? Ty vole, musím si nalej. Jak jako musím ty feťáku? Jak feťáku, feťáci z nás jsou ty? No, to určitě, jo. To určitě. To nejsem smradlavej alkohol. Pojď se mu dělí feťáč. To jsem. Na zdraví. Další dlouhou šedou mě, tmavě. Víte. Co říká chat? Jo, mlčí. Jak mlčí, vole, chat nikdy nemlčí. Ale je to docela dobrý pití tady, tady ledový čaj. Tady no, to, taky to bylo drahý. Ne vždycky drahý je dobrý. Jo, to si říkají chudáci. Kdo? Já teďka jsem si koupil sýr. Nějaký sýr, nějaký brý sýr, takový kousíček. Asi za 150 korun. Nahle. Ty vole, to bylo hnus, já nechápu. Dobře, a tady máš buňky těch gurmánů. Ale já si to kupuju někdy takovýhle sýry, ale tady tam byl... Cože, ty že chci říct, jsi bohatý zmrt, dej mi ještě jednu tmavě šedu. No, asi se za sýry utrácím hodně peněz. A tenhle jsem si koupil a tam byl nějaký teda hnusnej, to byl takovej úplně... nedobrej, protože se ti tohle neuprostřed. Já, tohle. Sorry, co mě. Seš. Máš všechno, nepotřebuješ tady to. Třebuju, no, tu sklonku jednu. A tady to. Co teď po další? Ty si to vám. Takhle. Ještě jednu sponku. Jakou ještě jednu? Ještě jednu sponku! Jsem ti už dal dvě. Jsou tři dohromady, to je jedna, tady jsou další dvě. Sorry, no. A či si musíš přečíst, protože se ti to nabíjí a nesmíš se s tím hejbat. Dobře. Protože když se s tím pohne, takže teďko nemluvíme s chatem, chci říct, ja? No, dalo by se to tak říct. Máme teďka tu tichou domácnost tady. OK. Če, nemluvíme s váma, sorry. To je tichou domácnost. Bude to fungovat, až se nabije tablet. Protože fakt nejsem bystrozraky. Ah. Ale jako chat může mluvit s náma, že jo? Jo, vy můžete. Skrze hlasový donate. Ale já když se soustředím... Radovan celou dobu tady. Já to nepřečtu a čekáš tam prostě za sole. Přesně tak. Ty strašná dívka. To jsem největší. Třebuju čtyři... Znáte to, vaše prachy, moje radost. My pleasure and other people's leisure. A ty většinou, já nevím, kde to čteš, ty většinou přečteš, nějak něco jako by... Něco toho, co má hlavu a patu, většinou, já tam většinou vidím, nějaký samý smajlíky. A třeba tam napíše dvě, tři slova, to nemá cenu úplně číst. Okay. Nebo já nevím, kde to čteš, vždycky ty ten čet, vždycky tam přečteš nějakou větu, kterou já tam v životě jsem neviděl. Co je podle mě vymýšlíš? Je to možný. Jako ten celý chat je jenom vymyšlený a je náhodně generovaný. Co jsi to udělal? Já tě zabiju! Proč? Já tě zabiju! Vždyť jsi to zkontroloval! Já tě normálně vykastru, Radovane. Proč? Já ti zničím kundu. A to bylo v pořádku! A tohle to není sranda už, ale. Ale není! Tohle už není poprvý. Počkej, řekni mi to? Tohle si spíš podělal ty, vole.
Ne, dobrý, je to v pořádku. Fakt, ty jsi takovej hrotič. Takovej hrotič. Ty uděláš jednu chybu. A hnedka za to můžu já. Fakt, já jsem tady tak bitej, ty vole. Úplně šílený. Tak. Okay, úplně šílený. Máme celý tohle. A teď já se to možná... Chci slyšet omluvu. Polit mi prdel. Tak, to je správná omluva. Odpouštím ti. Pro tentokrát. Co to je, kámo? Jo, ty to teď musíme to zasunout. Kámo, to bude operace jak čurák. Ne, ty vole. Sorry. Mám krvohry, svoje. OK, jdem to zapojit, Radovane, pojď. Jdem na to. Takže, tahle strana, tahle to má být spodem. A tohle se má zasunout semhle. Tam. Jo. No. A na dorad. Včera mě rozmrdal rum, tak jsem chtěl být dnes hodný chlapec a v klidu doma abstinovat. Ale když tak vidím a poslouchám Radovana, tak to se nedá, jdu štípnout babče slívku. No. Posílám pozdrav z Deutschlandu. Počká, já tady mám blbě, já to mám fotky. Ježiš, ty jsi fakt vocás, ty vole. Já nevěděl, že tam má baby. Jo, tohle se tam taky zapojí. A není, nemáš ty to nějak špatně? Ne, ty tam mají bank, tak třeba tam něco přijde dalšího spíš. Tady se mi to zapojilo, ale... Ukaž. Ne, máme to šouplý, hod. Ne, to by byla blbost. A teď budeš být, Radované. Teď, já už to vidím, ale... Teď budeš být jak to prase. Sekni si to. Teď tě normálně střískám, ty hovno. Ale ty se jenom tady to zvedne. Ne, měl by to být v pohodě. Ne, tady to není v pohodě. Tohle není v pohodě. Tady to není v pohodě. Tohle má být tady, že jo? Nevím, jestli to má být tam. Myslím, že možná jestli se to má vojednou šoupnout, ale jestli to je v pohodě. Tady to je v pořádku, tady to normálně zacvaklo. Jo, tak tady to musíme zvednout. A jsou, krajou se tady. Jo, tady totiž... 4, 5, 6, 7... Já, on to bylo na nějaký díře, už jenom na který. Počkej, ukáž. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na 9. to musíme, mezi 9. a 10. A tady to máš... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady to má být, bo jedno, jo, tady jedno, vedlo. Takže tady... Tady, tady že, to je správně, tady to je špatně. A to je jenom tady ta vrchní, se má takhle vedlo. No jenže to musíš odpojit ze stohle, ty vole. Ne. No musíš. Ne, rozpojuj to. No musíš to, nevím, dáš si. Jo, aha, jo, dojde jste v půlce, okej. Okay. Tady je to ještě, tady to odpojit. Já tě zabiju! To je fakt, to je supervizor tady to. To je tak. Supervizor. No, oprav si to. Já si dopojím, já si říkám chat na to, jaký jsi debílek. Ty vole, já nejsem debílek, jenom prostě... Tak. Lego je tak složitý. Agra je dost takový agresor, cože? Tak no hroznej agresor, tomu dejte úplně ránu za mě. Ať vidí, jakou mám sílu. Ten základ je obrovský, jaký bude Falcon. Ten Falcon by měl tady 84 centiáků na 56 asi. Tak. Už to vypadá jako ta šmaha. Čere, můžu dostat nějakej... Ty vole, já jsem vypojil nějaký jiný, teďka mi přijde. Já normálně ho fakt střískám. Kamu, já tě nechám. Pět vteřin bez dozoru. A dost. Já jsem šahal na jiný teď. No? Jo. Čere, můžu dostat spam Radovanu v obličej. Hashtag omylem Radovanu v obličej. Díky, cením. Tvoje nožem to dělej, no jasně, na co máš tu oddělovač? Proto já to tam nestrčím, ne, teďka. Tak to oddělej nožem. No tak když to dělám, ne. Ale opatrně. Jsem blbec, ne. Teda jsem, ale umím si poradit. Šmůdlo. No, to vidím, no. Když to přesunu? Ne, přemýšlím se, co tady ještě nedrží ničem. Jo, tady to ještě drží. Ale to nevadí, to se přesunu. Já ti jdu vypít čaj. Vypij mi čaj, musí to trochu voda. Už tam toho moc není. Vole, nějaký spálek, pane.
ty si píš, tak když chlastám, musím to zapíjet. Dobré. To bychom měli. Nebolej tě zádíčka, už kocourku. A nebolej, a kocourku mi prosím neříkej, zní to fakt divně. Uvolni se, miláčku. To už zní. To je zatlač pořád. Ale rozevři se pro mě. Uvolni se. Ale takhle to ale nepodstavím. Já jo. Tak, to jsem spravil. Teďka tam musím narvat všechny ty špunty zpátky. Tak se ale dívej, jak je narvat správně. Neboj, když bude jenom vedle, nic se nestane. Sage přišel. Teď dorazil. Čau. Drajíčko, Sagey. Tady byl jeden a já jsem jeden ještě vyndal, ale nevím odkud. Někdy... Proč mi ten Reroar v obličeji připomíná Gabena? To není Gaben. Já nevím, kde je Gaben. To je zakladatel Steamu. Tak to jsem založil, no. Are you sure about that? Ještě někde musí... Jo, tady jsem jí vyndal, fakt. Počkej, tohle a... No. Zdravím Hovada, jak vám to šlape, koukám, že se dost bavíte. Výborně se bavíme. Já jsem teď dorazil z práce, tak relaxuju při pohledu na vás, jak na sebe štěkáte. XGLHF guys, zdravím B4RN3Y, PS Agri, udrž si zdravé nervy s Radovanem. Cože? Prý na sebe štěkáme, takový cholerik mě tady vždycky se řek. Co, jaký cholerik, buzerante?